Sukulenty jsou zdužnatělé rostliny, které se přizpůsobily nedostatku vody po určitou část roku nebo prakticky po celý svůj život tím, že mají zdužnatělé některé svoje části. Nejčastěji jsou to listy nebo stonky. Ve skutečnosti mají tyto rostliny jiný typ metabolismu než rostliny, které netrpí nedostatkem vody. A to je metabolismus, který jim šetří vodu v těle. Jsou přizpůsobené k životu v pouštích a polopouštích. Největší skupinou sukulentů jsou kaktusy. Jejich tělo je tvořeno zeleným zdužnatělým stonkem a listy jsou přeměněné v trny nebo chlupy, které chrání rostlinu především před býložravci, ale také před slunečním zářením. Kaktusy jsou pokryté silnou pokožkou, která má jen málo průduchů, což jsou všechno mechanismy k udržování vody v těle. Tělo kaktusu může být kulovité, válcovité nebo sploštělé. K nejznámějším kaktusům patří obrovské kulovité kaktusy rodu Echinocactus gruzony nebo válcovité cereusy, k nímž patří i Cephalocereus senilis, kterému se přezdívá pro jeho šedé vousy stařeček. Ty největší kandelábrovité kaktusy, vysoké i několik metrů, vydrží bez vody klidně pár let. I když kaktusy pochází především ze Severní a Jižní Ameriky, můžeme se s nimi setkat v oblastech subtropického i tropického pásma, ale také i u nás. V Jižní Evropě je nejčastěji pěstovaným kaktusem Opuntia ficus indica, nopál, který se často používá na živé ploty, ochrana proti zlodějům nebo také jako ochrana proti volně pasoucímu se dobytku. Rostlina kvete žlutými květy na konci sploštělých stonků a vytváří červené kulovité plody. Plody jsou obaleny jemnými trny, které je třeba před konzumací jemně odstranit. Obsah je dužnina se semeny a vyjídá se lžičkou. Nopály jsou hostiteli savého hmyzu, červce nopálového, který vytváří přírodní barvivo karmín. Používá se především v potravinářství jako barvení cukrovinek a má označení 120. Také se dříve používal karmín na barvení látek. V našich podmínkách se dají venku pěstovat pouze ty kaktusy, které jsou odolné proti mrazu. Mezi nejčastější patří Opuntia praecanta, jedná se o nízký poléhavý kaktus se splošnatelými stonky, který se používá při výsadbě do skalek. Bohužel je někteří lidé často vysazují do volné přírody a tak se lze s nimi setkat v několika přírodních lokalitách u nás, jako je České středohoří, Pavlovské vrchy nebo Mohelenská step. Další skupinou druhů sukulentů, které se dají pěstovat u nás, jsou rostliny z rodu tlusticovitých a patří mezi ně rozchodníky a netřesky. Známými sukulenty jsou také americké agáve, rostliny s obřími listovitými růžicemi a květenstvími, které mohou dosahovat i 5 metrů. Populární jsou jedlé a léčivé aloe, jejich šťáva se používá jak do nápojů či jogurtů, tak i v kosmetice. Naopak jedovaté je mléko vytékající z poněrněných stonků pryšcovitých rostlin, jejichž zástupci mohou někdy na první pohled připomínat kaktusy. Ty ovšem mléko nikdy neroní. Začátkem září pořádá naše botanická zahrada každoroční prodejní výstavu kaktusů a jiných sukulentů, kterou zahajujeme školní rok a na kterou vás srdečně zveme.